Baví se s u další vyšší vyšší videa je Minecraft a jako těch svět tady jsou různý, jo. Podívejme, co to uděláme. Tak. Takže. Jdeme pak novém. Jo, mám tady nějaký stupek. Už je jeden dynamický. Tak, něco zeleně. Tak. Kde je ta sova tady? To je zupy. Kde je podlejme? Jo. Zvuky, jo. Můžu pořád čekat svět, takže jo. Takže jo. Zatím čus. Tomorrow is...